Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. S Bohem, Liančů. To bych ráda věděla, proč musím pořád utírat nádobí. Nebo jen co se vrátí Gvizdo a Liančů, začnou zase makat. Aspoň si odpracujou všechny svoje dluhy. Haló, už jsme tady. Bez vadu, akorát včas. Hektor, celou práci zase sám, jo? Dejte se do toho, hoši. Tady je dost na ty naše nedoplatky a v pohodě to postačí i na pár dalších měsíců. Tak to člověk rád slyší. Ne, to člověk slyší moc nerad. Tak tomu říkám správný přivítání. Myslíš, že si budeme moct brzo koupit vlastní malý statek? No jasně, kámo. Když nám to tak půjde dál, máme na něj třobidup. Jojo, vy nastávající statkáři, přišel nějaký dopis. Asi bude pro vás. Jo? A proč myslíš? Pro koho jinýho by měl být? Já žádnej nečekám. Tak to přečti. No to zírám, je to pro tebe, Liančo. Co, pro mě? U dračího zubu poslali ho už před 22 lety. 12 let putoval do našeho siročince. A potom byl dalších 10 let na cestě sem. No jo, co naděláš, aspoň že vůbec došel. Takže? No kruci, písek u všech draků, to jsou věci. Jaké, o co jde? Píše ti nějaký pan Dongpo a ten si myslí, že tvůj otec byl jeden z jeho bratrů. No ne, jak je to možné? Vždycky jsem si myslel, že celá moje rodina zahynula, když naši vesnici zničil drak. Píše, že tě chce adoptovat a že můžeš nastoupit do jeho malého rodinného podniku na ostrově Zoldar. No jo, jenomže to napsal v době, když jsme byli jako děti v tom sirotčinci. Odpověz mu, Gvizdo, napiš mu, že přijedeme. Jen pomalu, kámo, ještě se moc netěš. Nejsou to zrovna nejnovější informace, že jo? Ale jsou od mého strýce, kterého jsem celých 22 let neviděl. Vem si, že mezi tím se mohlo lecos stát. A co naše práce, co s ní bude? Prachy na statek nám jen tak z nebe nespadnou. Jistě, ale teď už přece ten statek nepotřebujeme. Budeme prostě všichni žít u mé rodiny. A ty myslíš, že tvůj strejček přitulí i mě? Jestli ještě vůbec žije po těch letech. To, co jsi teď řekl, je sprosté. Ne, sprostý je schodit náš dlouhodobý plán jen kvůli týpkovi, který ho ani neznáš a který je možná už dávno mrtvej. To nemůžeme vědět, když jsme tam nebyli. No bezva, tak si tam běž, když potom tak toužíš, ale beze mě. Taky dobře, lepší pravý strýc než falešný přítel. No tak, Gvizdo, už se nezlob, parťáku. Přece víš, že tehdy v tom siročinci jsme chtěli být adoptovaní všichni. Měl by ses spíš radovat se mnou. No jistě, vykašli se na nás a jdi si za svým strejčankem. Poslouchej, já přece dobře vím, že to s tím naším statkem bude navždycky jenom sen. A tam na mě aspoň čeká domov. A kdybys chtěl, mohl by být nás obou. Bude se mi po tobě moc stýskat. Mě po tobě taky. Nikdy na tebe nezapomenu. Ne,
neboj, dáme na něj pozor. Vstávejte, už se tu povalujete dost dlouho. Koukni, Hektore, udělala jsem ti salát z červený řepy, ten máš přece rád. Zmizte, nehnu se odtud až do konce svých dní a pak uvidíme. Je to těžké ztratit nejlepšího přítele, ale můžeš si najít někoho jiného. Takovýho lovce jako on už nikdy nenajdu. Jenomže já nemyslím lovce, ale někoho, kdo je ti hodně blízký. Určitě bys byl dobrý hospodský a vedle toho bys mohl Zazu naučit číst. Můžeme změnit i název hostince, třeba u útulného hnízda. To je přece dobrý nápad. Tak si to promysli, Gvizdolinku. Co to mělo být, Gvizdolinku? Je vážně na čase, abys pohnul kostrou, jinak skončíš jako krčmář a já už ti nebudu říkat Gvizdo, ale tatíčku. Blázníš? Tak už vylezte z papučí oba dva a koukejte makat. Nejste přece žádný dětkové stolovci drahů. Donkpo? Co je? Jsem moc rád, že tě konečně poznávám, strýčínku. Co? Počkej, jak si to řek, strýčínku, pak ano, si... Ano, správně, jsem to já, Liančo, a konečně jsem dostal tvůj dopis, strýčínku. Tak ty jsi syn Lian Pinga? No jo, to jsi tedy dal na čas. No, alespoň už jsi velký a pěkně svalnatej, to není vůbec špatný. No tak chytej. A do práce. Slunce už je vysoko, světlo už bude jen 15 hodin. Musí to být pořádná vazba a úplnej mamlas. To je ideální doplněk k mýmu supermozku. Hlavu vzhůru, pane kolego, jen čest a sláva čeká vás. Já... Ulrik bez zubej. No ale to není důležitý. Milý Ulriku, dneska máte šťastný den. Když dovolíte, kviz do slavný lovec draků. Slyšel jsem, že taky občas vyrazíte na lov a tak jsem vám chtěl navrhnout, že bychom se dali dohromady, aby... pozor, máte na čele zvířátko. Hektor, moc špatně. Lovit draky jako práci, to mě nezajímá, já lovím vždycky jen pro radost. Skvělé, o zbytek se postarám já. Získávat klienty, vyřizovat papíry, kasírovat prachy, přijímat pocty a tak dále. A vám zůstane radost z lovu. Ale nelovíme žádnou polní, lesní a luční zvěř, jen prvotřídní draky. To je solnej důl, víš? A je to náš rodinný podnik. Je to dost výnosný, ale práce je nebezpečná. Z rudy se můžou uvolnit plyny, které i z malé jiskřičky vybuchnou. Proto se na solných žilách pracuje s motykou. Kdyby s nějakým nedopatřením narazil na pazourek, vznítí se to a bum! Máš sílu? Proto budeš pracovat tam dole, místo mýho syna. Tak se do toho dej a ať děláš rodině čest! Vy jste ti lovci draků?
To jsme v plný parádě, Gvizdo a jeho novej partner. Tak co máte za potíže? Mou vesnici ohrožuje hrozně nebezpečný všehožrout. Omnivorus difficilus, někdy zvaný taky popcornovač. Pěkný zvíře. Tahle příšera už zhltla náš dobytek, naši úrodu a dokonce i tři lovce, který jsem najal. Jen klid, náš hrdina se o něj postará. No tak, předveďte Ulriku. Měl jsem dojem, že váš partner se jmenuje jinak. To myslíte Liančů a no jo. Měl styl a eleganci a byl to prostě profík. Je to nenahraditelná ztráta, když už se ptáte. A co se dá dělat? Už je to všechno minulost. Ulrik nadělá z vašeho draka fašírku. Aspoň v to doufám. Pořádně tu sůl vyčistil, Nochu. A běda, jestli ztratíš jediný zrničko. Tam dole máme novýho, to je borec. Za 8 dní vytahal víc soli, než tady ten chcípák za měsíc. Tata i mama by určitě byli šťastní, kdyby věděli, že jsem zase našel svou rodinu, protože rodina je důležitá. Jo, rodina to je jako přátelství. Snad za mě Gvizdo našel dobrého náhradníka. Tak, příteli, co jste zatím ulovili? Vzteklí psi, zbloudili ovce, šílený zubry a vždycky jenom hodně velký kusy. Nemám pravdu, Ulriku? Toho jsem se obával, takže z toho zase nic nebude. U všech dračích zubů, Liančů, proč jsi jen odešel? Neslyším nic jiného než Liančů. Dávej pozor, jak si s tím drakem poradí. To byl asi ten ubohý muž. Už to bude mít brzy za sebou. No, není to děsivé. Je mi to upřímně líto. Ta obluda je vážně strašná. Teď, abyste si hledal nového partnera. Promiňte, strýčku, ale proč vlastně dostanu vždycky nejméně jídla? To přece není spravedlivé, ne? Tak je to on jak živa. Při jídle má vždycky přednost hlava rodiny a potomek má poslouchat a mlčet. Řekněte mi, jak vypadala naše vesnice? A vy jste byli taky lovci draků jako celá rodina? O stolu se nemluví, ale jí, jasný. A až dojíš, tak umyješ nádobí. A ty už se přestaň spát, slyšíš? Jsi budíš k ničemu a měl bys jíst míň než on. Vždyť jsem vám říkal, že z toho draka nadělá fašírku, ne? Fašírku, jo? Vždyť ten váš partner usnědl víc než polovinu draka. Chtěli jsme si ho nasolit na zimu. A ten chlap je snad schopen zhltnout ho celýho. Hned si toho cvoka odveďte, nebo vrátíte peníze, jasný? Kdo je tu široko daleko nejsilnější? Přece já! A co se vám nezdá? Jen to, že chudák Ulrik nemá dobrý vychování, každý přece nemůže být Liančů. Už o tom chlapovi nechci ani slyšet. Ty jsi dneska byl zase pilný. Jen si z něj vem příklad, ty nemehlo. Ty tvoje ručičky jako hulčičky by to nedokázali. Takovýho syna bych si přál. Je možná silný, ale je to úplný hlupák, jako všichni z té vesnice. Drž zobák! Ale proč? Kvůli tomu si přece nikoho ve vesnici před drakem nevaroval. Ti hlupáci už ti lezli na nervy. Co? Ty tupče! Ty
Je to pravda, svou rodinu jsem nesnášel. Hlavně tvýho tátu. On a jeho prokletá čest lovce draků. Řekl mi, že jsem schopnej ulovit takhle na zajíce. No a tu osudnou noc jsem líčil v lese pasti na zajíce, na který jsem tenkrát chodil. Dobře si na to vzpomínám. Drak si to pádil směrem k naší vesnici. Mohl jsem to možná vzít zkratkou, abych ostatní varoval a zabránil krveprolití. Ale nechal jsem je jejich osudu. Vždyť to byli velký hrdiní lovci draků. Fuj. Teď znáš celou tu historii. Pěkně zůstaneš tam dole a budeš pilně pracovat dál, pokud nechceš umřít hlady. Moje hlava. Tati, mami, ten zbabělý derebák vás zradil, ale mě nedostane. To je pazourek. Tady už nesmím dál kopat. Promiň, Gvizdo, měl jsi pravdu. Takhle to dál nejde. Ten blázen se vyhodil do vzduchu. Tak buď rád, že už nemůže vyzradit tvý tajemství. Ty osle, půlka dolů je pryč a ty z toho máš ještě radost? No tak, víte, co toho ten chlap už spořádal? Může sice nemám, ale plno platících zákazníků. Jenom klid, jo, hezký, jeden dobrý. Mám v zahradě jednoho z druhu rosahorora, dám ti 3000 goldenů. Dobře, píšu si, ozveme se. U nás vyžírá náš drak ostrov ze spodu. Rudej kamenožrout, jo, pane, to bude drahý. My nemáme moc peněz, ale přicházím z pověření bratrance Liančua. Co? Liančua? Jak se mu vede? Lianču je mrtev. Odejděte všichni ven! Běžte pryč! Jak se to stalo? Boji s kamenožeroutem. To není pravda, to není možný. Liančo je neporazitelný. S Bohem, bratříčku. Ulriku, Hektore, připravte se, vyrazíme. Smrt Liančo a musíme pomstít. Teď ne, nejdřív to dojím. Tak hele, seber se a laskavě pohni, ty lenochu, jestli zase brzy nechceš požírat červy v tý svý zablešený chatrči. Tamhle je. Však ona ho ta chuť přejde. Musíme ho vylákat na povrch. A to takhle. Ta nestvůra se živí hlavně kamením, ale určitě by si dala i malej steak. Ne, Hektor, žádný steak, špatný plán. Hele, každý má v životě nějaký úkol a ten tvůj je vábit draky. Takže spustíme tě dolů, drak se tě pokusí sežrat a my tě na to šup vytáhnem. Až ta stvůra vyleze, skočí po ní Ulrik. Na památku Liančua. Už mám toho Liančua pokrk a tebe taky. Pomoc, Hektore, udělej něco. Za chvíli tě ten drak sežere a moc si pochutná. Ale já jsem nepoživatelnej, kamarádi, zákazníci, hasiči, pomozte. Ne, že bych vám do toho chtěl nějak mluvit, ale co pak bude s tím drakem? S tím rychle zatočím a pak sežeru toho hafana. Ne, pomoc, Hektor, ne, hafana. Vytáhni mě, Ulriku, neřeknu už o Liančuovi ani ně. A Hektora klidně sněz, jestli chceš. Ulriku?
Oh, za chvíli mě ta hrozná obluda splajzne jako malinu. Tak a je to sem mrtvej. Tak strašný to zase nebylo. Liančů, přišel si mě přivítat v říši mrtvejch. Hektore, moc rád tě vidím. Ta hruda sádla si s tím dost pospíšila, co? My nejsme mrtví, Gvizdo. Ale budeme, když rychle něco neuděláme. Už je skoro tady, rychle pryč! Juchu! Gvizdo, nastartuj, jestli tu vážně nechceš zůstat. Fuj, teď jsme měli na mále. Tak, vraťme se k tomu, co jsi mi vyprávěl. Za prvé, rozhodneš se zůstat naživu. Mm-hmm. Za druhý, na dálku to podpálíš, takže hodíš motiku na pazourek. Za třetí, schováš se v lese, než nabereš sílu. Za čtvrtý, najde tě Hektor a vylíčí situaci. A za pátý, zneškodníš Ulrika a konečně jsi zachráněnej. Až jsem to všechno chápu. Ale co mi teda nejde do hlavy je, proč si mě pak na tom laně ještě spouštěl dolů u všech ještěrek. Když chceš rybu rychle mít, musí červík čerstvý být. Potřeboval jsem přece návnadu, abych na ní přilákal draka k tomu výbuchu ve štoch. Jak prosím, ty jsi mě použil jako návnadu? Bylo málo času, no ale dopadlo to dobře, ne? Ten duch Liančua už zase asi zmizel, co? To byly moje poslední zuby a za to můžete vy! Hádejte, kdo dneska přišel na večeři. Liančo, ty žiješ? Já mám takovou radost. Tak vidíš, chlapáku, tvoje pravá rodina je tady. Nemám pravdu, Janeline? Janeline, u dračího zubu člověk by na mou duši nevěřil, že taková leklá ryba jako ty umí projevovat tolik radosti. České znění připravili Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká, Helena Kavková, Jarmila Hampacherová, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková a Libor Hruška. Česká televize 2013.